Nazdar lidi, tady Nakaši a vítejte u dalšího dílu ze simulátoru Benzínky. No a děkuju vám za ohlasy u předchozího dílu, já jsem ještě neviděl, protože tohle to natáčím hnedka po tom předchozím dílu. Tak mě to nadchlo. Mimochodem Čuník tady se mnou dneska sdílí studio, tak jsem si říkal, že bych vám ho dal takhle hezky do záběru. Snad to oceníte. Každopádně, to není důležitý. Teď je důležitý vydělávat peníze, vážní přátelé, na benzínce. Takže jdeme na to. Já ještě nebudu otevírat, přeci jenom je půlnoc. Ale uděláme tady malou údržbu, uklidíme do kontejneru nějaký tyhle ty věci. Tak, pojďme to tady všechno takhle odházet, aby se tady lidem u nás líbilo. Na pumpě, na benzínce. Tak. Tady nějaký dveře od auta. Jo, dobrý. Tak, up. Ještě se tam toho vejde spoustu. Jinak máme taky nějakou novou poštu, tak se na to potom můžeme mrknout. Jap, tak, dobrý. Tam se toho vejde, vážím přátelé. Vede se toho tam fakt jakože spoustu. Tak, počkat, jap, tak. Počkat, toalety, tady jsou toalety. Co? Pomoc, dobře. Asi jsem sebral nějakou věc, co je na toaletách, ale budíš. Tak, hele, stoleček tady. Já bych se ho tady klidně nechal. Jako, mně se to líbí. Prostě starý nábytek, že jo. To je stylový, to by stačilo natřít, že jo. Já to potom budu muset nechat vyvést kontejnery. Ale zatím se to tam všechno vejde, že ano. Pohoda, pohodička. Je stará skřínka, takhle. Výborně. Dobrý. Up. Krása. Tak, kolik toho tady ještě máme? Nějakou starou židli? Výborně. Yep, tak. A to už je posledních pár věcí. Tady krabice. Jo, to bude. Hnedka to bude, vážní přátelé. Tak. Stoleček. Tak. Výborně. Já už se těším na další zákazníky, na další věcičky, na další bagříky. Protože tady je spousta písku, že ano? Takže můžeme potom ještě odklidit další věci, které nám odemknou další věci, aby jsme mohli dělat další věci. A to všechno bude fajnový. Tak, madraci, no jako spím na ní, že jo, ale budíš. Do kontejneru s ní. Už máme 74 dolarů. Potem? Tak, tam zůstaň. Já bych řekl, že trošku už překračuju kapacitu tohohle kontejneru, ale to nevadí, tam se toho vejde spoustu. Tak, dobrý, ještě něco? Já bych řekl, že dobrý, akorát tady pneumatika, počítač, dobrý, hele, jo, ještě hodiny. No ty jsou pěkný, ty já bych si tam jako nechal, ale tak budíš, pojďme ještě odnést, jo. No ty jsou pěkný, hele, zachovalý. To možná ani... Já si je tu nechám, jo? Nechám si je tady. Tak, objednejte odvoz odpadku pomocí počítače. Dobře, není problém. Odpadky? Objednat. Něco to stálo? Kámo? Dennis. No jistě, Dennis. Jak se mohl zapomenout? Dennis se občas objeví na stavici a posprejuje grafity na stěny. Cože? Zastavte ho tím, že na ní budete házet věci, dokud se nevyléká. Co? Nové události se objeví v průběhu hry, můžete si je vypnout v nastavení tak, aby se již neopakovali. Prolog má zatím pouze jednu událost, a to Denise. OK, Denise? Ty chuligány, jeden. Co? Chuligán jeden, malej! To zaplatíš! Ty jeden! Pojď sem, hodím na tebe! Pojď sem! Denise, pojď sem! Tu máš! Chuligán jeden, malej! Vošklivej! Denise, kam jdeš? Úkol splněn? Už zdrhá? Ty jeden! No, dobrý, zahnali jsme ho. Takže... No jist, on to tady posprejoval. To je takovej chuligán malej. Vidíte to? Kupte si váleč... No dobře, no, musíme si koupit váleček a opravit posprejované zdi. Tak prosím, nářadí. Váleček za nula dolárku, vážení přátelé, to se vyplatí. Tak, a váleček. Maličký váleček, jakmile je maličký váleček vybaven pomocí tab, stisknutím shift vyberete barvu, přidružte se ke zdi a stisknutím tlačítka začnete malovat. Chcete začít malovat?
Podržte levé tlačítko a zůstanete ve vyznačené oblasti. Pokud vyznačenou oblast přejdete, pocákáte podlahu barvou v průběhu... Jo takhle, v průběhu času barva vybledne a musíte znovu vymalovat. Dobře, no, tak vybereme na růžovo. No jistě, na... Co? Počkat, co? Jo, takhle, já to musím držet. To jsou mi věci. No, máme to tady krásně, krásně na růžovo. Víte co, vážím přátelé, já to tady budu všechno malovat na růžovo. Protože oni ty ostatní barvy, to... A ještě takováhle tyrkysová, nebo co to je, na hnědo. Hele, zůstaneme na růžovo, jo? Tak, pojď. Zůstaňte v zeleném, to... Jí, není problém, není, ne, o, o. Jsem tady pocákal trošku, vážím přátelé, ale to nevadí, to nevadí. Kupte si koště a vybavte ho pomocí tabu. Podržením LMB zametete podlahu. Chápu, chápu, chápu. Takže potřebuji koště. Dobrý den, koště, koště do ruky. Koště, v levém horním rohu můžete vidět úroveň znečištění podlahy. Lišta. Jo, to vy tady nevidíte, to je za mnou. A je to nejvíc znečištěný, jak může být. Podržení tlačítka otřete stopy, skvrny od barvy, jakékoliv jiné nečistoty z podlahy. Pokud se nestaráte o čistotu, zákazníci přestanou nakupovat. A to nechceme. A to samozřejmě nechceme. Tak, meď. Meď. Meď, dělej, meď, šlápoty, meď, tak, no jistě, meď, kámo, je tady binec, zameď to, ok, nevadí, tak to tady zametem, takhle tyhle ty stopy, tak výborně, minimálně tady vevnitř bychom to jako měli zamést. Tak, krásná teda. Možná, že to bylo nějaký extra znečištění, jakože se to dá obtížněji. Tak. Co to tam dělá ten čuník za mnou? Čuníku? Čuníku? Čuníku, co tam děláš? Tak, dobře, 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 dobře. Ještě 16.25, jo, dobře, musíme ještě nějaký... Ještě nějaký věci. Některý ty šlápoty, počkat. Jo, takhle, já se musím... Jo, ono to jde rychleji, když to mám, že se to dotýká podlahy. Aha, chápu. Tak, ještě to zametem tady, úkol splněn. Tak, ještě nějaký ťápoty tady. No, dobrý, pohoda. Dobře, prkná, to nevadí. Hele, jak tady máme krásně čisto teďko. Tady žádná nečistota, výborně. A co tady? Tady to taky můžem zamést. No, nevypadá to tak, dobře. Nevadí, nevadí, nevadí. Najděte ten správný nástroj pro vloupání se do kufru auta. Oh, a pozor, to se začíná zajímavě komplikovat. Správný nástroj, takže šperhák. Máme ho najít. Chápu. Warehouse, jasně, tohle to nám vyvezli. Pohoda, pohoda. Ah, jo, tady. Tady leží velice zajímavě umístěný šperhák. Stiskněte tabulátor pro otevření nářadí. Otevírání zámku. Stisknutí AD sponku otočíte, podržte space a zkuste otevřít kufr. Dejte pozor, abyste sponku znezlomili. Budete mít jen dva pokusy. Pokud neuspějete nebo odejdete, nebudete to moci zkusit znovu. Takže jako ve Skyrimu. To je jasný. Tak. No to je úplně přesně jako ve Skyrimu. A? O, o, skoro. Ty hodiny ve Skyrimu se někde prostě museli ukázat. Nemůže být otevřen. No to nevadí, já chci ruku. Tak, kámo. Počkat, to už jsem něco jako získal. V baťohu máme obraz. Kresba Dust Bowlu. Nice, nice, nice. OK, a... Dobrý, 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 dobrý. Jo, takže tady už nic jako nemáme, ale potom budeme moc odemykat další věci. Zavěste obraz Dust Bowlu uvnitř. No, krásně vymalováno, vážní přátelé. Toaleta za $1.50. Tyjo, kolik to je? To je nějakých 30 korun, ne? 35 korun. Za 35 korun, že si můžete zajít na záchod? No. Asi riskuju, že mi to tady někdo počůrá zvenku. Ale budiš. Pojďme si pověsit někam ten obraz. Takže tak, tak. A sní, dáme to sem. Krása, nádhera. Takhle to tu vypadalo. V letech 1930 až 1936. Krásně. Krásně. F pro zvednutí. Jo, a to já to můžu přemístit.
Nice. Kupte 3 police pomocí počítače. Dobře. Prvky. Interiér. Regál na alkohol. Automobilová kosmetika. Anebo věšák na klobouky. Za $200 každej. Jde úplně zblázněnej. Počkej. Kupte 3 police pomocí počítače. Já mám $694. Aha. OK. Tak, dobrý. Stačí, jo? Už jsem zase chudej. Běžte pryč. Benzínové čerpadlo. OK. Odejít. Tak, kde to? Umístěte 3 police uvnitř čerpací stanice. Otevřete inventář pomocí tabu. Prvky. Jasný, OK. Cool. Můžu to nějak otáčet? QE pro otočení. Tak, počkat. Takže tady budeme mít regál na alkohol, vážení přátelé. Jo. Čekat. Ten regál na alkohol je taky takový alkoholový. Ale dobrý. Já bych řekl, že dobrý. Tak, co tady ještě máme? Pak tady ještě máme automobilovou kosmetiku. No jistě. Není problém. Tak. Výborně. A věšák na klobouky. Ten bych dal takhle někam do rohu. Co mi na to? Takže tak. Prvky, věšák. Bum. Je tady. Krásný. Teda ten alkohol jako tyhle ty police jsou takový, jak to říct, nevím kdo to skládal, ale chápeme se. Kupte si další parkovací místa pomocí PC. Prvky, dobře, venkovní. OK. Parkovací místa. Je takhle, takže když si někdo, je takhle, protože teď nám tady nemůže nikdo zaparkovat, ale až tady odhrabeme tenhle ten písek, tak tady budeme moct zaparkovat a jít dovnitř a něco si koupit. A výborně. Parkovací místo číslo 1 zdarma. Než budete moci renovovat parkoviště, ujistěte se, že je odstraněn písek. Za renovaci zaplatí strýček. Koupit. Jo, chápu. Dobře. Tak jo, chápu, odejít. Dobře, jdeme pro Rudyho. Jdeme odstranit písek. Tady máme spoustu písku, který je potřeba odstranit. Rudy má ještě nějaký benzín, myslím. No jasně. Jasně, že jo, není problém. Tak. A Rudy, jedeme pro písek. Tak, dobře. Roberto, naber to. Tak, skladíme motor. Výborně. Ještě, prosím, skladí ten motor. Co se to nejde skladit? Ono to furt nejde skladit. On se nehýbe. Pomoc. Držte spacebar pro zabrzdění. Možná jsme zabrzděný. Nejsme zabrzděný. A už, výborně. Dobrý. OK. Z nějakého důvodu to nešlo. Ale budiš. Pohoda. Tak, otočíme se. Odneseme písek a písku je tam ještě dost, takže budeme muset asi víckrát. Ale to nevadí, to zvládneme, akorát nám dochází palivo. Takže moment, já to odklidím a hned jsem tady zpátky. Tak jo, vážím přátelé, vezme poslední várku písku. Tak. Já jsem dokonce musel natankovat, ale to už známe z předchozího dílu. Tak, necháme tady Rudyho. Rudy Baron, téměř. Tak. A jdeme na to, jdeme si koupit parkovací místa, podívejte na to, tady máme ty čáry dokonce. Obdržel si novou poštu, ale já vím, Strejdo už mi zase spamuje. Strejdo, co je? Strejdo, ježišmarja. Bum. Strejda je spamer docela. Ale má peníze, takže ho musíme poslouchat. Tak, venkovní, pojďme na to. Parkovací místa. Koupit. Úkol splněn, máme tam parkovací místa, a dokonce 3, vážím přátelé. OK, super, odejít. Tak. Přijměte hovor od strýčka. Strýček nám volá. OK. Čau, Strejdo, jak se vede?
Tak, Estrej. Estrejdo. Hello. Vidím, že podnikání se daří dobře, volám tě, abych ti poblahopřál k úspěšnému rozběhu, ale nemůžeš podnikat pouze s prodejem pohonných hmot. Pár mých lidí jsem nechal doručit nějaké zásoby pro tvoje prázdné police. Výborně. Je čas si promluvit o penězích, teď mi dlužíš. No jistě, strejda, prostě půjčí mi peníze a potom najednou, ty jeden chuligán, dluží mi prachy. No dobře, je čas si promluvit o penězích, teď mi dlužíš, no pošlu ti fakturu na e-mail. Ne, že zapomeneš, je mi to líto, ale na tomto světě prostě není místo pro charitu. Jsi strejda, no. Doufám, že najdeš způsob, jak ten dluh splatit, pokud ne, tak budeme muset najít přesvědčivější způsob úhrady. Nenech mě čekat příliš dlouho. Čas splatit půjčku 9 minut. Co? Kolik mu dlužím? Ježíš Maria, to jsem bude měl brát ten telefon. Zvedněte krabici s produkty. Dobře, kolik? Dobře. Dobře, alkohol nějaký, dobře. Chápu. Tak. Výborně, ještě nějaký krabice tady. Tak. OK. Tak. Jo, čepice, nice. Cool. Ještě něco tady zbylo? Ne, dobrý. Tak, ale dlužíme Strajdovi. Ale máme tady nějaký alkohol. Máme tady nějaký auto doplňky, něco, nějaký umytí. A tady máme vykuský čepice, klobouky, čepice policejní a tak dále, něco prodáme taky. Dobře, kupte venkovní dekorace pomocí počítače. Ale $144, nevím, kde jsem je vzal. Ale budíš. Je pučka. -5000! Mám 8 minut na to zaplatit 5000 Strajdovi, to jsi se úplně zbláznil, Strajdo. Venkovní stolek. Za 20 doláčů. OK. Nástěnka za 50 doláčů. OK. Co to tady se nám to tady otáčí? Cedule kouření zakázáno za $60. Aha, už máme 5 kartičkou stanici. Dobře. Neonový nápis za $70, já to, na to už nemám, nedostatek peněz. Jo, a ještě dlužím Strajdovi $5000. Obslužte zákazníky u pokladny. No jasně, já musím otevřít napřed. Dělej. Každý produkt, který spadne do košíku, aniž by byl naskenován nebo vypadne z pokladny, zákazník dostane zdarma. Co? Já tady nebudu dělat charitu, Strajda mě vydírá, prostě Strajda je mafián. Teda, to není pěkný. Tak, hoši, děvčata, pojďte nakupovat. Tuc. Je takhle, hustý. Hustý, chápu. Máme tady uklizíno, nikdo sem nechodí. Mohl by taky někdo přijet, že ano? Já mám 6 minut na to, abych viděl $5000. Co to bylo? Obslužte zákazníka u pokladny. Tady žádný zákazník není. Pomoc, Strajda mě zabije. Je 20:28, já jako pochybuju, že ještě někdo přijede sem. No smoking, stop motor, OK. Nová pošta. A pozor, zákazníci jedou, vážím přátelé, zákazníci. No, už bylo na čase. Tak pane, potřebuji, abyste tady udělal tržbu minimálně $5000. Jo, mám tady hodně drahý čepice. A nikdo přijel nakoupit, nějaký dědoušek tady, výborně. Tak, pane, to je krásný Mustang, nebo co to je? Jo, paní, tak to se vám omlouvám, že jsem vás takhle urazil. Tak, jdeme na to. No jasně, to bude plná, není problém. Jedeme, svištíme, tak. Ale za to se platí hodně, vysokooktanové, tak. Dobrý den. Jo, dobrý, hotovo, můžete jet? Policajti! No tak samozřejmě. Jak au? Co? Dobrý den, něco byste si přál? Jo, oni se zabijí o ty prkna, ježíš ne. Dobrý, tře, co chcete? Tak, pokladna, pomocí shiftu. Ježíš, mě běží čas. Hýbejte pásem a podržením, přesouvejte produkty, blablabla. A páse časem zašpiní a vyčistíte ho podržením pravého tlačítka. Nedělejte žádné chyby, abyste zvýšil kombo a získali zpropitné. Dobře, OK. Tak, co tady máme?
Co? Tak, bíp, bup. Úkol splněn. No jasně. Není problém. Co je? Další. Tak, co tady máme? Paní, co tady máme? Bíp, bup. Výborně. Skvělý. Skvělý, úžasný. Jděte další. Tak. Další, co pak to tady máme u pokladny, dobrý den, no jasně, flaštičku, pivíčko, no jistě pán si dá, to víte, tak máte to tady, ještě něco, další, no jasně, vínečko, no jistě, ještě další vínečko, no tak samozřejmě, pane náročný zákazník, ale výborně, kolik už máme, peněz, co? Tak paní si dává tady nějaké plechovkové vínečko, nebo co to je? No jasně. Obdrželi jste stropitné 0,45 dolarů. Jako dvě, cool. Cool. Tak, já jdu tankovat. Dělej. No tak to jsem neviděl, dělej. Tak, výborně. Není problém. Pane šerif, co byste si dal? Co byste si, potřebujete něco? Tady není nic. Já musím odklidit ty prkna, se mi tu válej. Dobrý den, nevšímejte si těch prken. Dobrý, já to zahodím. Něco si vyberte, tak. Prkinka, tak, výborně. Pán, náš zákazník, náš pán, dobrý den, co to bude? Tak. No jistě, vínečko. No jasný, není problém, pane, je v pohodě. Nechcete klobouk třeba nějaký, co? Klobouček by vám zakryl ten váš obličej ošklivě. Tak, pojďme dál, jdeme tankovat. Dělej, jo, to byl von, aha, dobrý. Dáma tady přišla, no jistě. Paní, nechcete nějaký klobouk? Ne, no, samozřejmě, že alkohol. Tady všichni chlastaj. Jo, vy mi sem nosíte špínu, paní? Jo, vy mi sem nosíte špínu? No to je hezký teda. Tak, co pak to tady máme? Co pak jste si koupila? No jistě, není problém, to všechno máme. S extra přirážkou. Zaplatit půjčku. Jo, počkat, ještě paní si přikoupila. No jasně, to je nákup pro celou rodinu. No, ano. Další plechovečka. A to, ano, výborně. Výborně. Jasný, spropitný dolar 24. Hohoho, už jsem téměř splatil dluh. Tak, mám 133 dolarů a mám 2 minuty ještě na to splatit dluh. Pan Butano má náhev tady. Paní, nazdár. Už to tanku, už to tam sviští. Už poletíte, budete jak na letišti. Bum, a je to, výborně. Pokládám tady tohleto. Dobrý den. Co jste mi to tady zahodil? To si děláte srandu, ne pane? Počkat, no tak tohleto ne. To tady zameteme takhle, tohleto všechno. Tak, ručička, zvednem to, odnesem to. Fuj, ošklivý. Tak, už tam běžím, už to bude. Tak, co pak jste si vybral, pane? Dobrý den, no jasně. To je všechno. Pro vaše auto, no jasný. To já úplně jedu jako drak. Jako v Kauflandu. Tak. Tak, 14 dolarů. Výborně. Že to ukradneš? Co? Dobrý. Tak jedem. Tak, tohle to by bylo. Easy, 56 centíčků. Tak, ještě mám minutu na to vydělat dalších 1800. Jenom jedno vínečko, není problém, pane Viking, není problém. Tak, fuj tady tohleto. Tak, ťápoty tady. Hop. Tak, výborně, zameteme všechno bude, tak, dobře, další ťápota tady, výborně, nová pošta, nikdo tady? Dobře, nevadí, mám ještě 28 vteřin splatit dluh, no, tak, strajdo, půjčka, zaplatit vše, minus 208 dolarů, 16 vteřin, to ještě stíháme, vážení přátelé, to stíháme, podívejte, tady pan natankuje za 6000 minimálně, s tímhle autem. Tak, pojďte, už, počkej na... Vydělej, nemám na tebe celý den, tak,
Úkol splněn, výborně, výborně, výborně a bum! Jasný, přijměte telefonní hovor. No, ne, že by se mi úplně chtělo. Ne, že by se mi úplně chtělo. Ale budíš, no. Tak já obsloužím tady zákazníky. No jo, vás taky, pane. Vás taky. Ježišmarja. Paní odešla? Aha, aha. Co prosím, kam jdete, pane? Pro klobouček. No ten vám bude slušet. No jistě, no jistě. Ano, a ano, autokosmetika, samozřejmě. Jak to tady vybrali? No tak pojďte, pane. Nemám na vás celý den, mám ještě jeden hovor. Tak jo, no. Zbývá produktu 7. Skenovací kombo 4. Není problém. Já to zvládám, všechno máme tady takhle. Tak, úplně pohoda. Čepičku naskenujeme, tohle to tam dáme, tak. Ha, úplně easy. Tak, ještě paní tady obsloužím. Dobrý den, co to bude? Co to bude? Tak, pivíčko, no další pivíčko. Špinavý dopravník? Cože, jak to? Aha, dobrý. Tak jo, tak jo, tak jo, hele. Já bych řekl, že pro dnešek tady zavřeme. Máme zavřeno. No já vím, strejdo, počkej. A dostal nás, pokračování příště. No vážní přátelé, a je to, strejda na nás poslal vymahače. Tak to dopadá, když si prostě půjčujete a nevracíte, vážení přátelé. No a tím končí naše komedie, tohle z toho by bylo konec tohohle z toho demíčka. Já si myslím, že se to dá jako protahovat, když tam jako obsluhujete ty zákazníky a tak dále. Tak dále, můžete si ho zahrát, je free na Steamu, chcete si to najít, Gas Station Simulator. No ale pro dnešek, pro tohle video to ode mě bude všechno, doufám, že jste si užili tuto krátkou sérii. A mimochodem, pokud byste chtěli, tak až tahle ta hra vyjde, tak si můžeme samozřejmě zahrát. Tak jo, každopádně to už bude ode mě pro dnešek všechno. Mějte se krásně a zas u nějakého dalšího videa. Čau, čau.